Tak já bych chtěl naléhat. Chci naléhat na nás, na sebe a na všechny, aby jsme žili s Bohem plný život, který Ježíš pro nás připravil. A to je tak, jako když ten Izrael vyšel z Egypta a šel po té poušti, než vešel do té zaslíbené země. Bůh byl s nima, že jo? Viděli zázraky, sytil je, dával jim všechno, ale mnozí nevešli. Jo. Nevešli to zaslíbení. A Ježíš pro nás připravil život a život v hojnosti. A tak já bych dneska rád tě znova povzbudil k tomu, že Bůh má připraveno pro tebe mnohem víc, než si představíš, než si myslíš. A abychom do toho vstoupili. Já bych dneska chtěl mluvit o takových dvou postojích. Chtěl bych dneska mluvit o dvou lotrech na kříži. A tak já bych přečet to místo z písma, budeme mluvit z Lukáše 23, od 32. verše. Spolu s ním, tedy s Ježíšem, byli vedeni na smrt ještě dva zločinci. Když přišli na místo, které se nazývá Lebka, ukřižovali jej i ty zločince, jednoho po pravici a druhého po levici. Ježíš řekl, Otče, odpusť jim, vždyť nevědí, co činí. O jeho šaty se rozdělili losem. Lid stál a díval se. Členové rady se mu vysmívali a říkali, jiné zachránil, ať zachrání sám sebe. Je-li Mesiáš, ten vyvolený Boží. Posmívali se mu i vojáci. Chodili k němu, podávali mu ocet a říkali, když jsi židovský král, zachraň sám sebe. Nad ním byl nápis, toto je král Židů. Jeden z těch zločinců, kteří viseli na kříži, se mu rouhal. To si Mesiáš, zachraň sebe i nás. Toho ten druhý okřikl, ty se ani Boha nebojíš, vždyť jsi sám odsouzen ke stejnému trestu. A my jsme odsouzeni spravedlivě, dostáváme zaslouženou odplatu, ale on nic zlého neudělal. A řekl, Ježíši, pamatuj na mne, až přijdeš do svého království. Ježíš mu odpověděl, amen, pravím ti, dnes budeš se mnou v ráji. Když mi Hospodin položil na srdce tady to místo, tak to moje první bylo, proč tam byli jenom dva zločinci? Což jich měli tak málo v Izraeli? Což jako tam třeba nemohlo být 3, 4, 6? Já myslím, že klidně mohlo. Ale věřím, tak jako všechno v situaci kolem Ježíše zapadalo do Božího plánu. Ježíš prostě byl dokonalým Božím plánem a všechno, co se dělo kolem něj, bylo od Hospodina. Tak věřím, že i dva zločinci byli od Hospodina. Jednak se muselo naplnit písmo, kdy je napsáno, že on bude počítán mezi zločince, ne se zločincem, takže musí být víc než jeden. Ale když jsem se díval tady na ty dva zločince, já jsem si říkal, že oni vlastně představují takový, oni rozdělují lidstvo na dva. Že oni vlastně mají takový dva odlišní postoje vůči Bohu a že to platí pro celé lidstvo. Že jsou dva druhy lidí, dva základní druhy lidí. A myslím, že i nám se stává, že jsme někdy jedním a někdy v nás se tak jako k nám dobývá i ten druhý postoj zločince. Takže Ježíš byl uprostřed, a to tak vždycky je, že Ježíš je uprostřed a na jednu nebo na druhou stranu bývají ty potíže. A Ježíš byl uprostřed a mezi ním a těmi zločinci nebyl žádný vnější rozdíl. Oni viseli na kříži všichni tři, všichni měli stejný úděl. Přesto byl každý jiný. Jeden byl Bůh, jeden byl proti Bohu a jeden tam se něco dělal. Ten první říká, to si Mesiáš, zachraň sebe i nás. On to viděl u té rady, že jo, ta rada, nebo někdo ho odsoudil, že jo, nevím, kdo ho odsoudil. Radní se mu posmívali se Ježíši i vojáci. Protože představuje tu moc duchovní, tu moc světskou. A on tam visí vedle něj na tom úplně stejně jako Ježíš a říká, a rouhá se mu, říká, pojď se na sebe.
Bože, jsi Bůh? Nebo co? Oba ty zločinci na tom byli úplně stejně. Oba věděli, že když něco budou dělat, tak za to budou potrestaní. A dělali to a byli potrestaní. Prostě to nebylo nic překvapivého. Protože když někdo něco dělá špatně, tak jenom může čekat, že se se zlou potáže. Oba tedy byli spravedlivě odsouzeni, ty zločinci. A oba čekala stejná smrt. A pro nás je v tom takový určitý obraz, že jsme na tom úplně stejně jako oni. Akorát si myslíme, že to máme jako před sebou, že toho máme víc než oni. Každý člověk je na tom úplně stejně jako ty zločinci. Jsem mluvil s jedním bráchou, který vede ten Betel, myslím ve Španělsku nebo v Anglii. A tam 3/4 toho shromáždění, nebo možná víc, 80% z těch lidí, kteří jsou v tom shromáždění, jsou bývalí narkomani, ale současní nemocní HIV pozitivní, jo, že mají AIDS. Jo. 85% z nich. Jo. Narkomani teda povětšinou všichni, to asi 95%, ale nakažení jsou téměř všichni. Jo. A on říkal, víte, oni vědějí, že brzy umřou. Že mají tak 4, maximálně 5 let před sebou. A on říká, my jsme na tom úplně stejně. Akorát, že oni to ví a my to ještě nevíme. My prostě nevíme, jako kdy to bude. A žijeme tak, jako by to bylo, jak, kdo ví, jak dlouhý. A on říká, protože oni vědějí, že ten život je za chvilku skončí a oni už tam mají několikátýho pastora za sebou, protože ti ostatní zemřeli na AIDS. Prostě na ně dolehl ten hřích, jo, dolehlo na to, čím prošli. Mnohí byli uzdravení teda. Tak oni žijou s Bohem na 100%. A tady ten první, o kterým jsem začal mluvit, tak se rouhá tomu Ježíši a ten druhý mu říká, to se ani Boha nebojíš. Říká, ani Boha, čili že to byl asi člověk, který se nebál vůbec nikoho. Ty se nebál ani Boha. Byl vyzývavý, drzej. Říká, okaž se. Okaž se, Bože. Já jsem tady teď kopuji, zachraň sebe i nás. Vůbec se nezajímalo, že je spravedlivě na tom kříži. Peklo. Jsem poslouchal vyučování od Davida Wilkersona a on říkal, že o pekle právě mluvil. Jo. A říkal, že si položil otázku, když to peklo je takhle hrozný, jo, jako jak je popsaný v písmu, je prostě děsný, jako ten člověk umírá, nemůže umřít, jo, prostě to nejde. Prostě už by tak chtěl, ale už to prostě nejde, to je hrozný. Říká, jak je možný, že v tom pekle třeba někdo nečiní pokání? Přemýšleli jste o tom? Že by jako z pekla volal, Bože, zachraň mě, nebo jako, že by ďábel to volal, že? A on říkal, že viděl na svém životě lidi, kteří teda byli... že se k tomu vracím, byli narkomani a byli nemocní a umírali a hnili doslova zaživa a mlátili bolestí a tou závislostí hlavou o zeď a zlořečili Bohu, rouhali se mu, jak to, že to dopustil. A vůbec je nenapadlo, že by za to mohli sami. Vůbec se nepodívali na ten svůj život z toho úhlu pohledu, že oni otevřeli dveře a proto se to děje. A on říká, mi to došlo. Že člověk i přes všechnu svoji bolest, i přes to, že je v utrpení, to neznamená, že to změní jeho srdce. A tady byl jeden, který umíral na kříži a věděl, že za chvíli už bude konec. A on nepřišel natolik k sobě, jako se říká o tom marnotratným synu, že ten marnotratný syn přišel k sobě, jakože byl někde daleko a pak najednou, pak jako nazdar marnotratnej, ahoj, jo, a se byl daleko, přišel sám k sobě. A pravdou je, že někdy tak máme, že jo, že se nám stane, že se někde ztratíme a pak se hledáme, že se říká, ne, že se člověk hledá. A jemu ani na tom kříži, ani tam prostě nepřišel k sobě. A to je ten jeden postoj lidstva, že ten člověk, ačkoliv prochází sebe větší těžkostí, tak furt má ten postoj, ukaž se, Bože, a něco se mnou teda udělej. Ten arrogantní postoj. No ale ten, o kom bych chtěl mluvit ještě víc než o tom prvním, tak je ten druhý. Lotr, zločinec, odsouzenec. Ten druhý ho okřikl. Všimli jste si? Že tam jako není, nezačal ho prosit, říkal, prosím tě, jako,
to nedělej, víš, to je Bůh, jo. A říká, co to děláš, ty jo? Co si o sobě myslíš? Podívej se, když jsi odsouzen ke stejnému trestu, jenomže on je tady nevinně a my jsme tady zaslouženě. Ten člověk, který tam je, ten druhej, právě přišel k sobě. Byl zlobič, byl na tom úplně dělat to samý, zasloužil si smrt, nevím, co provedli, dovíme se to jednou, že se zeptáme, co udělal, teda, že tam takhle byl, ale zasloužil si to. A ten rozdíl oproti tomu prvnímu je, že tady ten přišel k sobě a říká, jsem vinen, jsem na tom špatně. A dokonce se zastával Boha. A říkal, on je tady nespravedlivě. My jsme dostali zaslouženou odplatu. A tak to je. Všichni, kdo jsme tady, si zasluhujeme smrt. Bejt tam, na tom kříži, jak, tak, jako tam viseli oni, být tam s nimi. To je ten náš život před Bohem má takovouhle hodnotu. Ten život, který jsme se narodili a žili. Takhle to bylo. A každý člověk je před tím rozhodnutím. Před tím rozhodnutím, jestli bude jako ten vpravo nebo vlevo. A nevím, který byl kde, ale jak být jako ten první nebo ten druhý. A tak se nám někdy dostává toho, že jsme obráceni, že uvěříme, že jo. Jsme očištěni, já jsem byl, jsem nadále. Moje srdce, Bůh je se mnou. Ale někdy se nám tam do toho srdce může dostat něco právě z té, Bože, tak dělej něco. Změň něco. Víte, v té zemi, v které žijem, tak prostě je takový folklor určitý, to mluvení, takový to negativní, že jo. A žijeme v té zemi a žijeme v tom uprostřed toho, tady toho světa, tak prostě to někdy jako to srdce začne reptat. Ve 4. Mojžíšovi v 11. kapitole, když ten Izrael chodil po té poušti, tak tady je napsáno, že si lid začal stěžovat a pak Hospodin vzplanul, vyslal oheň mezi ten Izrael a pohltil okraj tábora. Lid se modlil, aby to bylo dobrý, a tak to bylo dobrý. A pak je napsáno, je to 4. Mojžíšova 11.4. Chátru přimíšenou mezi nimi popadla žádostivost. Rovněž Izrael začal znovu s pláčem volat. Kdo nám dá najíst masa? Vzpomínáme na ryby, které jsme měli v Egyptě k jídlu zadarmo, na okurky, na melouny, na por, cibuli a česnek. Jsme už celí seschlí, nevidíme nic jiného než tu manu. Ale vidíte to, jo? U čeho to začalo? Tam je napsáno, že chátra, která se přimísila k tomu Izraeli, to znamená, že to nebyl Izrael, to byla prostě nějaký lidi, kteří byli jako nějaký, kteří tam nepatřili úplně, a oni začali mít jakoby tu žádostivost, že opadla ta žádostivost, nebo že prostě se tomu vydali, a ten Izrael taky. A co to znamená pro nás? Jako, že nemáme mít chátru ve sboru? No to ne. Mluvím o tom našem srdci. O tom, jestli dovolím, protože do toho srdce se prostě občas přimísí něco, co tam být nemá. Že prostě do toho srdce se tam dostane právě, mi se líbí ten výraz, ta chátra. Akorát, že my to skutečně za tu chátru musíme považovat a když se přimísí, tak ji musíme vymísit. Protože ta chátra je nebezpečná, aby to moje srdce se nedalo strhnout právě k tomu reptalství. Právě k té nespokojenosti. A cibuli, a por, a česnek, a zadarmo melouny. Jo. A rozdávali v Egyptě melouny. Akorát zapomněli u toho všeho, že byli potroctví a v okovech. Jo. Měli okovy, ale hlavně, že melouny byly zadarmo. Ale musím říct, že někdy to tak je, že se naše srdce roztouží po tom světě. Že se roztouží právě proto, že dovolím, aby do toho srdce se v mě stala ta chátra a abych já se nechal inspirovat tou chátrou a byl proti Hospodinu. A zapomenu, že to moje místo pobytu na tady té zemi je kříž. Když se stoupím z kříže, když opustím ten kříž, který mám nést, abych následoval Ježíše, tak ta chátra mě velmi snadno strhne k tomu, abych měl ten postoj, ukaž se, Bože. Už nejsem s ním, ale jsem
proti němu a je to velmi snadno. Ten druhý, ten, který je takový sympatiák, že jo, tak nejenom, že okřikl toho druhýho, o kterém věděl, že tam je stejně spravedlivý jako on, ale řekl. On vlastně řekl jednu větu, řekl takovou modlitbu, protože mluvil s Bohem, že jo, a řekl, Ježíši, pamatuj na mne, až přijdeš do svého království. Řekl tři důležité věci. On vyslovil jméno, které je nad každé jméno. On vyslovil jediné jméno, které je dáno lidem pod nebem, skrz které je spasení. Ježíš. A on mluvil k Ježíši. A já myslím, že to je velmi důležitý pro nás, aby jsme nezapomínali, že máme svatý jméno Ježíš. Že máme to jméno ke spasení. A že když se modlíme, tak máme mluvit právě k Ježíši. Nejenom, samozřejmě. A tak on řekl, on se modlil a řekl Ježíši. A pak řekl, pamatuj na mne. To je takový vyznání, odevzdávám ti to do rukou. Já. Odevzdávám. Jako když ty si vzpomeneš, jo, je takový, vidíte to, jo, takový krok důvěry. Jo. Až, ne, co já udělám, jako, ale Bože, ty si vzpomeň na mě. Dávám ti tu, svěřuju ti ten svůj život, až ty si, Bože, vzpomeneš, až je to odevzdání se, vydání se, Libor to říkal dneska, položit ten svůj život, že jo, tak Libor to říkal tady vepředu, položit ten svůj život, jo, položit, odevzdat ho, dát ho Bohu a v tom pamatuj na mě, Bože, to je to odevzdání, jo, až, Bože, až ty si vzpomeneš, jo, až ty budeš chtít. To je to vydání se. A to je víra. On už nemohl udělat vůbec nic. Jo. Už nemohl nic. Jako pokřtít se nemohl. Nemohl. Jo? Žádný skutek už nemohl. Jeho víra už nemohla žádný jiný skutek. Nic prostě. Jeho už nečekalo na tom světě opravdu nic dobrýho, jak si řekneme za chvilku. Ale on důvěřoval. Položil ten svůj život. Pamatuj na mne. A potom řekl zvláštní větu, nebo zvláštní pár slov, až přijdeš do svého království. Víte, kdo visel vedle něj? Jak to vypadalo, to, co viselo vedle něj? Izajáš říká, že byl tak nevzhledný, že lidi odvraceli zrak. Pohled na něj byl, že prostě se nemohli vydržet dívat na něj. Byl celý od krve. Byl jeden velký strup takovej, skrvavený. Byl ubitej. Nahej. Visel tam na tom kříži a z něj strčela krev. A on mu říká, až přijdeš do svého království, jinými slovy říká, pamatuj na mě, králi. A to je vyznání víry. A taky my se dostáváme do těžkých situací, kdy nic nenasvědčuje tomu, že by Bůh byl Bůh. Prostě nenasvědčuje, že by Bůh byl Bohem. A přes toto vyznání, pamatuj na mě, až budeš ve svým království. On věděl, že jeho království prostě není z tohoto světa. A proto se modlil, pamatuj, až budeš tam v tom svém království. To je vyznání. A apoštol Pavel, když psal Timoteovi, tak mu říká, bojuj dobrý boj víry, chop se věčného života, k němuž jsi byl povolán, a k němu se přihlásil dobrým vyznáním před mnoha svědky. A pak říká, vyzývám tě před Bohem, který dává všemu život, a Kristem Ježíšem, který vydal svědectví svým dobrým vyznáním před Pontem Pilátem. Co to bylo za vyznání? To bylo takové vyznání, že on tam byl ubitej, taky už byl od krve, už byl stlučený před tím Pontem Pilátem. A on mu říká, ty jsi král? Podívej se na sebe. Podívej se, jak vypadáš. To jsi král? Podívej se. To jsi Bůh? A Ježíš mu říká, teď si na to káp. Správně říkáš. Totiž to vyznání bylo úplně někde jinde, než byla ta lidská skutečnost. A tady ten zločinec, ten co tam byl, ten Lotr, tak ten to bylo úplně stejně. To bylo jeho vyznání. Protože to, co viděli oči, bylo úplně něco jiného, než co on viděl vevnitř. A proto, aby to věděl vevnitř, tak předtím musel mít ten postoj toho, já jsem spravedlivě odsouzený a já si zasloužím to, kde jsem. Jestliže zapomeneme na to, že jsme byli těmi odsouzenci, tak se nám stane, že se můžeme dostat na druhou stranu.
nikdy nesmím zapomenout, že mě Bůh vytáhnul mě osobně z hnoje. Že tam, kde jsem byl, tam byla smrt. Tam, kde jsem byl, to bylo odsouzení. Víte, já jsem, když jsem uvěřil v tom roce 88, tak já mám trošku delší vedení, mně to došlo až za rok. Jo. Vlastně, co se stalo? Po roce jsem tam seděl na stejném místě, kde jsem se předtím modlil, a začal jsem plakat. A bulel jsem, jak želva, protože mě došlo, co Bůh udělal. Až po tom roce jsem si uvědomil, tyjo, teď já nemusím pít, jo. Bůh je se mnou, já jsem zachráněný. Prostě všechny ty věci mě jako docvakly po roce. Jo. Bůh nás vysvobodil. A Ježíš mu odpověděl, to je tak fajn. To je dobrý. Protože když mluvíme s Ježíšem, tak Ježíš odpovídá. Žalm 34, já bych ho přečet celý. Jo. Dobrořečit budu Hospodinu v každém čase, z úst mi bude znít vždy jeho chvála. O Hospodinu mluv s chloubou moje duše, ať to slyší pokorní a radují se. Velepte Hospodina se mnou, vyvyšujme spolu jeho jméno. Dotázal jsem se Hospodina a odpověděl mi, vysvobodil mě od všeho, čeho jsem se lekal. Kdo na něho budou hledět, rozzáří se, rdít se nemusí. Tento ponížený volal a Hospodin slyšel, ve všem soužení byl jeho spása. Hospodinův anděl se položí táborem kolem těch, kteří se bojí Boha a bude je bránit. Okuste a uzříte, že Hospodin je dobrý. Blaze muži, který se utíká k němu. Žijte v Hospodinově bázni jeho svatí, vždyť kdo se ho bojí, nemají nedostatek. Lvíčata strádají a hladovějí, ale nic dobrého nechybí těm, kdo se dotazují Hospodina. Pojďte, synové, poslyšte mě, vyučím vás Hospodinově bázni. Jak je tomu s mužem, který si oblíbil život, jež miluje dny, v nichž by užil dobra? Střeží před zlobou svůj jazyk, své rty před záludnými řečmi. Vyhýbá se zlu a koná dobro, vyhledává pokoj a snaží se o něj. Oči Hospodinovi jsou obráceny ke spravedlivým, když volají o pomoc. On nakloní své ucho. Hospodinova tvář se však obrací proti pachatelům zla. Vymítí ze země každou památku po nich. Ty, kdo úpěli, Hospodin slyšel, ze všech soužení je vysvobodil. Hospodin je blízko těm, kdo jsou zkroušeni v srdci. Zachraňuje lidi, jejichž duch je zdeptán. Mnoho zla doléhá na spravedlivého, Hospodin ho však ze všeho vysvobodí. Ochraňuje všechny jeho kosti, nebude mu zlomena ani jedna. Své volníku připraví smrt jeho zloba, kdo nenávidí spravedlivého, ponese vinu. Hospodin vykoupí duše svých služebníků, nikdo z těch, kteří se k němu utíkají, vinu neponese. Ten důležitý verš, který jsem chtěl předtím zmínit, je, že tento ponížený volal a Hospodin slyšel, ve všem soužení byl jeho spása. Když voláme k Hospodinu, Hospodin odpovídá. My ho neslyšíme třeba nikdy, jo. Ale Bůh mluví. Bůh odpovídá. Já jsem, musím říct, že nejsem moc dobrý otec teda právě tady v té situaci, protože jsem nějak otupěl, mám 3 syny a když něco dělám, tak já třeba mám kancelář bytě a oni, mě to nezajímá, oni prostě nezajímá nějaká kancelář, je zajímá táta a oni prostě chtějí být s tátou. Tátové asi to znáte, že jo? Prostě táta něco dělá a jeden po druhým všichni 3 synové přijdou a potřebují se něco strašně nutně zeptat. Jo. A já musím říct, že v těch odpovědích nejsem tak rychlej, že jsem v tom vinen, no tak se nemůžu dát za příklad. Jo. Ale vím, že Hospodin odpovídá. Když k němu voláš, on má připravený slovo. On prostě chce odpovědět. A tak i ten spravedlivý, respektive ten, který byl zločinec, ale přišel k sobě, tak mluvil s Ježíšem
a Ježíš mu řekl dobrou a špatnou zprávu. Řekl mu, amen, pravím ti, dnes budeš se mnou v ráji. A teď vám to řeknu jako tu špatnou zprávu. Jo. Amen, pravím ti, dnes budeš se mnou v ráji. A ta dobrá je, pravím ti, dnes se mnou budeš v ráji. To první je ta špatná zpráva, protože z toho kříže ho prostě nesundá. Prostě musí to dotáhnout do konce. Ale ta dobrá zpráva, že hned potom bude v ráji. A tak víte, Bůh dovolí v našich životech někdy, aby jsme skutečně šli, jak se říká, na dřeň s tím křížem. Ten kříž pro nás mnohdy je to, že nám to je nejenom proti srsti, ale že ten kříž je, že se kříží ta naše vůle s Boží vůlí, že jo? To znáte, že už to už se tak jako to ví, že jo? Že co je ten kříž. Že Bůh něco říká a my bychom to chtěli jinak. Víte, kde Ježíš vzal na sebe svůj kříž? V Getsemane, jo? A víte, jak ho vzal na sebe? Že říkal, ne, ale tvoje vole. Proč to říkal? Protože to byl stejně jako my. Prostě nechtěl na kříž. Říkal, jestli to je možný jako nejít a dělat to nějak, zachránit ty lidi nějak jinak, než skrze kříž, jo? Kdyby mě to mohlo minout, tak ať se to stane. Protože to bolí a já bych měl umřít a mě se prostě nechce zemřít. Ale myslím si, že tam skutečně došlo k tomu rozhodnutí, jo? Protože že tam, ať se to stane. A od té chvíle se začal rozvíjet vlastně celý ten, celá ta jeho smrt. A to je ten kříž. Tak Pán Ježíš dovolí někdy, Bůh dovolí, aby skutečně jsme v těch těžkostech došli až k té smrti, duševní řeknu, jo, nebo k tomu, že položíme ten svůj život. Když procházíme těžkostma, tak dřív než cokoliv jiného, tak si myslím, že je dobrý se zeptat Ježíše, položit tři otázky. Když prostě tě potká nějaká nepříjemnost, tak položit tři otázky, zeptat se. Ne proč, jako zrovna já, no, proč zrovna mě se to děje. Ale ta první otázka je, Bože, co chceš ve mně ukřižovat? Co chceš skrze tady tu okolnost ve mně, aby ve mně zemřelo? Co ti překáží? Ta druhá otázka je, Bože, čemu mě chceš naučit? To nemusí být nezbytně, že by Bůh v tobě něco chtěl křižovat, ale je to třeba nějaká okolnost, který tě Bůh chce naučit nějakého něco, co on dělá, a chce tě naučit třeba spoléhání se na něj. A ta třetí otázka je, pane, co jsem zasel, že takhle sklízím? To je případná otázka pro toho zločince tady, že jo, na tom kříži. Jo. Ten hned věděl, že zasel a sklízí. Jo. Ale tři otázky. Když ani na jednu nedostanete pořádnou odpověď, tak ve jménu Ježíše, satane, odejdi z mýho života, nebudeš mi dělat potíže, se tomu vzpírám a nechci to takhle. Zepřete se ďáblu a uteče od vás. Přibližte se k Bohu, přiblíží se k vám. A tak se ten zločinec dozvěděl vlastně, že ten den zemře, že se nezmění nic v jeho okolnostech a že když zemře, tak bude v ráji. Víte, jak to dopadlo, nebo jak to bylo? Ježíš zemřel, Jan 19:31. Poněvadž byl den přípravy a těla nesměla zůstat přes sobotu na kříži, na tu sobotu připadal veliký svátek, požádali Židé Piláta, aby odsouzeným byly zlámány kosti a aby byly sňaty z kříže. Přišli tedy vojáci a zlámali kosti prvnímu i druhému, kteří byli ukřižováni s ním. Když přišli k Ježíšovi, uviděli, že je již mrtev. Kosti mu nelámali, ale jeden z vojáků mu probodl kopím bok. I hned vyšla krev a voda. Celé to umírání na tom kříži bylo jakoby skutečně propracovaný a oni věděli, jak to prostě ten člověk jako umírá. Byla to dá se ta nejhorší smrt. A sice, že ten člověk byl pověšen za hřeby tady v tom zápěstí a měl skrčený nohy a dole byl proboden takhle zase pod těma kotníkama a na těch hřebech vlastně on visel. A není to tak jako v těch filmech, že přivazují tím provazem vždycky, že jo, protože tak není. Ale oni viseli, vlastně měli ty ruce nahoru takhle, jo, a viseli na těch hřebíkách. A když visí na těch hřebíkách, tak se jim stahuje hrudník a ty lidi se dusejí.
A když prostě chtějí žít, tak se musí opřít o ten hřebík dolní, nebo o co mají pod těma nohama, a zvedne se, nadechne se a zase spadne, protože nemá tu sílu v těch nohou, aby jako zůstal stát. A takže to mají takhle nakřivo, že jo, celý. A takhle ten člověk vlastně pumpuje nahoru, dolů, vždycky, když se potřebuje nadechnout, a pomalu umírá vlastně tím, že má celkový zánět organismu a vynechávají mu jednotlivý orgány, až prostě úplně zemře. A pro případ teda, že tady to takhle bylo, že jako by tam nesmí zůstat přes noc, zdá se, že jindy tam i přes noc mohli zůstat několik dní, že jo, tak tady prostě přes noc tam zůstat nesměli, tak pro ten případ měli připravený takový nástroje, nějaký veliký palice nebo nějaký dřeva, a těm lidem zlomili nebo jim přerazili ty nohy a zlomili jim ty kolena. Takže ten člověk vlastně jako už se nemohl na těch nohou zvednout pro tu bolest a úplně se udusil. Takhle to bylo normální. Jo. A to, že Ježíši ty nohy nezlámali, ale i tomu, kterýmu Pán Ježíš říká, dnes budeš se mnou v ráji, zlomili ty nohy a to byl jeho odchod ze země. Ty okolnosti se nezměnily, ale on věděl, že mu Bůh před chvílí řekl, budeš se mnou. Co chci říct? Chtěl jsem na tom příběhu ukázat, že se dostáváme do těžkých okolností mnohdy. Jo. A skutečně mnohý z vás, na mnoze bychom si ty životy nevyměnili. Jo. A když dovolíme té chátře, tomu reptalství do našeho srdce, aby se vešlo, tak se zavřeme do škarohlídství a ani neuvidíme, že Bůh je Bůh. Ani neuvidíme to řešení. A někdy to je tak, že s ním ani nebudeme mluvit. Všimli jste si, že Ježíš tomu prvnímu zločinci vůbec nic neřekl? Jemu prostě nic mu neřekl. Nic. A to je nejhorší. Neslyšet od Boha vůbec nic. A ten druhej, jednak, že se Ježíše zastal a jednak prostě se vyznal ze svojí víry vůči němu, tak Ježíš řekl, bude se mnou. A tak ať tě potkají jakýkoliv okolnosti ve svém životě. Nedovol tý chátře, nedovol tomu, aby to reptalství a ta nespokojenost tě pohltila, tak jako ten Izrael tenkrát. Nedovol, aby to tvoje srdce bylo stržený do toho, že máš ten postoj toho stěžovatele. Ale přijmi od Ježíše ten kříž. Přijmi z Boží ruky to, co máš, protože na tom nejsi líp než Ježíš. Jestli Ježíš prošel těžkostma, prošel je pro nás, zachránil nás od věčného ohně, ale tak jako jeho neměli rádi, tak ani tebe nebudou mít rádi. To říká, že jo? Protože nejsme lepší než on. A tak v těžkostech upni svoje srdce. V bázni Hospodinu. Odpoví ti a dá ti východisko. A já bych se rád modlil s vámi, kdybyste mi to dovolili. Rád bych se modlil, jestli víš, že se do tvýho srdce dostalo reptalství. Jestli víš, že taková jako nespokojenost s tím, jak to Bůh vede, i když takhle mi to asi nikdy neřekneme, že? Bože, ty to dadeš nějak divně. Ale někdy tak žijem. My jsme nespokojení s lidma kolem nás. Jsme nespokojení s těma nejbližšíma, s těma úplně blízkýma. A pak jsme někdy nespokojení s těma, kteří jsou trošku dál od nás. Někdy stačí, že jsou třeba na hradě nebo někde jinde a už to je důvod k nespokojenosti, že jo. Ale jestli se dostalo do tvýho srdce právě ten postoj, já jsem ten chudák, já jsem ten, který mu je tady ubližováno, dělej s tím něco, Bože, a rychle. Bych se za tebe rád modlil a rád bych, aby jsme měli takový vyznání před Bohem, že mu chceme důvěřovat jako ten druhý zločinec, který řekl, pamatuj na mě, Bože.